Letošní sezóna na zimním stadionu v Rožnově ještě zdaleka nekončí. Naopak hrál se tady další turnaj přípravek. Turnaj je určený dětem ročníku 2011-2012, to znamená děti 7-8 let. Turnaj jsme pojali, že to je, už se nám blíží jaro, takže jarní turnaj. Spolu s pořádajícími Černými vlky na turnaj startovali týmy Nového Jičína, Zlína a Vítkovic. Každý z nich postavil dva výběry. Domáci si na silné soupeře věřili. Určitě kluci jsou nažavení a šance jsou ty nejvyšší. Přípravka Černých vlků hraje ve žlutých dresech. Začala tímto utkáním s Novým Jičínem. První tým s ním svedl celkem vyrovnanou partii. Prohrál až v závěru o jediný gól 2-3. Ani druhý výběr přes bojovný výkon na novojičínské Ďáblíky nestačil. Ti nakonec svou skupinu vyhráli. V té druhé se zase nejvíce dařilo Vítkovicím. Ročník 2011 a 2012 čeká ještě jeden poslední turnaj. Ještě jedeme 23. března, jedeme na turnaj do Poruby do Ostravy. V této kategorii mají Černí vlci více než 20 začínajících hokejistů. Další se snaží získat při pravidelných náborech. Z toho posledního do týmu nastoupili hned 3 noví hráči.